Do shopu nedávno dorazil animátor reaktivní bundle, který obsahoval Gallo SA12 brokovnici a dneska ti ukážu, jestli Gallo SA12 je pořád hratelná ve Warzone. Čau, já jsem AdisBak, vítám tě u dnešního videa a pokud chodíš na streamy, tak víš, že poslední dobou hodně hraju Cold War, zombíky a grandíme Dark Aether kamufláž, která se brzo dostane do Warzone, takže pokud byste chtěli, pokud máte rádi zombíci, doporučuji vám udělat si Dark Aether kamo, který není tak těžký. Na našem Discordu zjistíte, jak vlastně tohleto kamo udělat, není to nic těžkého. Animátor reaktivní bundle obsahuje, jak už jsem říkal, reaktivní blueprint na Gallo SA12, který je docela i dobře postavený, za chvilku si ukážeme loadout. Je tady dokonce i špagin, který taky není k zahození. Je tady gesto zombie hlavy, které vypadá fakt docela tipně. Dark Aether calling karta a Dark Aether emblem, takže tohle je Dark Aether combo. Co se týče Gala, tak jsem Gallo doplnil XM4, kterou jsem měl postavenou na dálku, Agency Suppressor, Task Force Barrel, Field Agent Grip, 60 raný zásobník a trojková optika. S tím, že XM4 není nejsilnější ARko na dálku, ale byla to zábavná challenge. Co se týče Gala, tak jsem vůbec Gallo neupravoval. V-choke, Reinforced Heavy, Barrel, 5 mW laser, Warstock na rychlejší sprint fire speed, 12 raný zásobník, aby jsme měli co nejvíc nábojů v komoře. Jak si můžete všimnout, hrál jsem bez tlumiče, místo V-choku si můžete dát samozřejmě Agency Choke a nepůjdete slyšet, ale já už když jsem střílel z brokovnice, tak jsem doufal, že ten nepřítel, který je poblíž, tak bude mrtvej. Brokovnice vypadá skvěle, užijte si gameplay a pokud byste si chtěli koupit třeba nějaký bundle, nebo byste si chtěli koupit nové Call of Duty Vanguard, tak můžete využít slevu, které získáte na Twistu, pokud se zaregistrujete přes můj odkaz. Dole v popisku musí mám být víc než 18, dejte si twisto.cz, koukněte se na Twisto a pokud se zaregistrujete s kódem AdisBak, vy dostanete 300 korun, já dostanu 300 korun, takže děkuji moc krát za podporu a užívejte video. Jsou jeden je ještě na té live marce. Poslední je u toho traku někde. Jo, je tam za trakem. Pušu. Je kreknutý v trapu. Má jedno tak jako. Kámo, to hezky držíte vole s tou optikou. Disabled. Mám brokovnici, můžeš mě možná? Kde? Tam zároveň není. Destination marked. Ne. Má R9, kámo, se zápalnejma. Tak počkej chvilku, já ti pomůžu. Kdy? Jedeme na tyhle? Můžem. To má tým. Tady jsou u shopu ještě. Jedeme tady tak. Mám o to? Jedno HP mám, je dole. Dole ne, to... No. Je tady, asi. Má z druhé strany, spíš do bíhem. Ta brokomice není moc na dálku, co? Tam poslední ještě. Je tady. Do zóna, jo, potom. Nice. Není to ta nejsilnější ARko na dálku. Auto. Dobíjám. Není čas se otáčet. Pozor, byli na array. Co se za zvuky, what the heck? Jsou tady. Jeden tam byl nahoře. Je tam pořád kálu. Na mě. Skočil dolů. Je v baráku. Kde jinde, viď? Kal, je down. Horní, levo. Mrtvej. Já jsem ho jí staknul přes to okno možná, ne, to by si mi napsalo vlastně. A on to ukončil podle mě. On to ukončil, když jsem tam přiletěl, no. Motorka tam dala teďko. Na film? Top. Jo, trak, no. Možná si to přece jenom radši vyskočil. Jdou po Peťovi, jdou po Peťovi. A nevím, kde jsou. Ne, nechte mě. No. Ne, oni jsou pod Peťou, nejsou? Ty vole, oni tady jsou všude. Nic taky tak přijde, no. Trakuje skoro krev. Naslepil do traku, dal, v traku dal. Tak dál, no. Byla moje Precision, to byl můj Precision. Let's go. Jeden za mnou, jo? Tady u mě. Mám ho po sebe. Bude tady, bude zase obíhat. Další auto. Oni asi nejsou úplně blbí. Na střeše asi. Ok. Nevidím ho. Hodil mi stan. Jo, je tam tady. Skočil mi. Záda, je down. Dostal, něco. Ok, jo, možná ještě tady budu venku. Je venku. Mám Dark Aether blokovnici! Ty vole. Je belve u toho auta našeho, jo? Auto jsem tady tu. Tak pojďte uši. To lobby je lehce sus. To lobby je hodně sus. Kde? Druhá zóna. Nevím. Zatím nej, tam byl jeden ještě. Hlavnínem? Jo, hlavnínem. Nevidím ho. On může jít spodem, dávej pozor. Nic. Bude ghostlej. Stanu? Je u mě. Běžím? Běž. Je tam pod tím línem někde. Tady je. Jo, tady. Ne. A to je už opusel. Druhá zóna 16-15 týmu. Na 30 lidí ve druhé zóně. To si myslím, že je docela dobrý. To si myslím, že jsme dead. Nesmíš být negativní, jak se říká. Dole, tady napravo. Tady takhle. Jo, tady tě, ne. Blázen, jak to tam jumpshotuje za tím. Jo. Máte to stan. Nic. Dead. Jak to není naběh to brokovnici. Zatím potom. Dostává záda. Jeden je down, jeden je tam down, na tým modrý. Běžím, obíjám to. Tady je týpek. Je tam za tím kamenem. Kluci, dávejte na ní pozor. Ano. Tady je, už jde dolů. Je tady možná už? Běžíme. Přece 2 metrů vlevo je v tom... No, barák, u mě. Crack. Tam málo. Je down. Au. Nezvedej se, bráško. Nikde vlevo, ne? Počkej, co? To je tady. Tady už je. Oh, jde pro trak. Co dělá kurvik? Jo, vidím ho. Jde tam, no. Dělá ty věci, jak jsme zabili. Kde je ten týpek tady? Můžeme? Já se nasednu k tobě. Dark Aether Arcade. Dark Aether. Dark Aether. Je tady. Přímo tam, na tom rohu. Jdeme. Nemusíme to pušovat. Jo, jo, je tam. Tu celá dává, nebrohá? Dává, jo. Jako ten hit do těla mu moc nepomohl, no. Půjde nahoru určitě, nebo dozadu. Je stan. Říkáš, že stan nepomáhá, jo? Ne. Jede zóna, jo? Není nahoře? Tam dole, dole, dole. Co tady dělám, teď mám brokovnici, vole, co tady bojím týpka nebo co? Možná jedno juvo. Já. Málo jsem Precision, až to. Aj. Jo, spriznul asi, no, možná. Já jsem si koupil nějaký pát, nebo armor box vezmu. Počkej, ten nekupuj, ne? Zbytečný, možná, jo, tak jako. Ježíš, já jsem zrovna, to se nevyplatí koupit nikdy, ale já jsem zrovna kupiče. Já jsem myslel, že to je jedno. Teď jsem koupil shieldy a ty jsi koupil armor box. Aha, no. Já tě dám, jo, z toho. Mám Precision, kdybys někoho dávnou, Peťo? Jo, to vidím. To je docela dobrý. Bacha je na ty záda. Co znamená, že je dobrý? Docela mi to střílí, jo. Je fokně, jo, týpek. Jo, to je on, no. Vlevo, vlevo, vlevo. Dostal? Mám Precision, stačí ho downout. Tak jo. Je tam ještě jeden, má shield ten jeho teammate, jo? OK. Tak aspoň. Myslím, z priznu, kámo, z té čtyřky. O, jsem moc venku, jsem moc venku. No, nahoře je ten štítař. Záda, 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 o. Typ. Jak jsme přijali? Taky dává petelice, pozor na to. Je jeden krknutý v tom baráku. Pozor ty záda, to byl nějaký najetej tým zase, ty vole, ten nás pušuje. Tam bude týpek nějaký. Co znamená záda, to je dole někde? To je modrá, od modrý mě střílel. No. Jo. Je downutej? Je tam, vpravo, tady, na zelený, trošičku blíž. Shieldař ve tom okně, jeden down. V tom okně. Přímo mě. Padel, je za mnou. Nestřelám mě z traku prostě. Jeden je u mě. Ty vole. Je down jeden. Je sas nebo ne? No jako sám je nandal, no, čekaj, tě tapnu. Počkám na Péťu. Čekáme, no. Je downutej, ty vole. Nevím, jestli tam byly dva, že mě stříleli, ale ten jeden no-skin tam jako... Dával druka. Jsi dole, tady. Tady takhle někde. Nevím, možná za tím kopcem u toho auta. On se salnul? Jo, salni se. Budu mi se možná to Sentexy. Oni pušou ty týpky tady. Jsem viděl teďko. Počkej. Oni jsou za... Jo. Jsou hodně agresivní, dávej pozor. Tak jsem 4K je slabá. Já nechci píkat tady to okno. Jsem Peťa. No, asi čekám do konce gulagu, protože sem jen tak už nikdo nepřijde, že jo? Když je 10 lidí. Dva tam jsou. Ještě půl. Tak napravo to okno, jo, tady. Z tý modrý, tam, ten směr tam někde mě. Najpil. On mě koluje ten štítař, oni tam nejsou hloupí. Třeba počkat na Péťu. Mám jeden stan, jeden Sentex. Tak kde byl ten týpeček? Každopádně lobby přestalo umírat, takže... Co to bylo? To nebylo naše. On má kombarbou, má shieldy, dej mi shieldy. Já nemám, mám jeden. Dva. Až tam jeden, no. Víc toho nemám. 3 zezad, jo? Oni nás, my budeme muset jít zleva, my budeme muset... Takhle se spoda. My budeme, kámo, muset jít z druhé strany. My budeme muset jít zprava. Tady z naší pravý nás to, tam je někde sniper určitě. Já musím... Já jsem bez shieldu, kámo. No, je tu hodně loadoutu, jo? Pojď, pojď, pojď. Buď já nebo. Jsem dead. Vyber se. Kouknu tady nahoru, jestli tady nečukí někdo. Čupka. Jsem na té čtyřce, jo? Prostě tam koukaj se s snipama všichni. No, jasný. Můžu vzít tu trofinu. Jsme dead. A u loadoutu byl jeden tým, jo? Ten štítař, myslím. Já si počkám asi na ty, na záda, ať máme čistý záda, kámo. Ale to ne, asi nevyhrajeme už, no. To je takový... Ok, tamhle. Dál. Podělanej. Aspoň nějaký kill máš. Jako já můžu vzít to auto, to... Já nevím, kámo, nemáme shieldy, nemáme nic. Někdo nečekal ty bučky za shield, ne? Že což... Jo, jo, mám jeden shield, to je true. Mám ho u sebe. Kde jsme byli? Jo, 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 už to vidím. Co na něho dělat? Šel do baráku. Bude přebíhat. Tam. Je down. Ty vole. To baráku, bacha, jo, bacha, není to. Není špatné. Máš masku teoreticky, no. Můžu to zkusit, no. Ale on tady už, on už jde. Ty vole, já mám pláty. To prava, zezora ještě, jo. Mě vymazal jak hovno, kámo. C58. Tady je týpek, jo? A přu zbraň. Já nemám zbraň taky, no. Takže tady se něco. Jo, já vezmu si. Pozor, byla to černá Rose, jo? Docela tam hopkal. Vidím, jo. Dead Silence, běžím. Je tam. Zabiješ, jo? Jakoby doděláš, jo? To zní zle. Ale já tam mám kamoše. Down. Jdu pro heli. Má tu sigmu, kámo. Máš tam kamoše? No a teď dostávám nějak ze střelnice. Okay. On se tam podělá, des. Kde jsou? Jo, jo, jo. Dostal minou. Je tady. Ano, ano, dostal minou. Takže musel dostat nějak... Věřím. Nějakou damage. Kde? Tam jdeme za stranama, ne? Ne, už je dál za stranou. Aha. Jo, leží. Je blízko. Kde, kámo? Dobrý. Je na červený, jo, se byl dolů. Mhm. Já nemám shieldy. Nemám taky, běž ho vybrat. Hoře mezi stranama. Jo. Je tady asi u mě. Já mám docela nic. Jakože tady asi v tom hangáru možná. Já zkusím nabejtit, jo? Počkej, Arkejde. Já se nevyšudu. Jo, to jsem taky viděl. Padá nám tady drop, kupovali tady přímo na střelnici. Jo, dávej pozor. Dávám si pláty. Pušnete, kluci? Jsou dva. Jo. Vem to přes Dead Silence. Musíte rychle, už jsou jeden šel z druhé strany. Tak je Dead Silence, běžím s tebou na to, jo? Jsem možná dead. Už tam jdu. Myslím, že to je jeden u mě. Crack, down. Down. A jestli ještě jeden, tak... Ty vole, jsem stělek. Jedno má vevnitř. U mě? Tebe. Dobrý. No, šel mi do toho. Máte tu shop. Jo. Máme na drop. Pojď na palko. Jdeme se pro skevíčka, no. Tam jsou nahoře, jo? Přímo úzkava, no. Yes, můžete tady klidně vystoupit. Jo. Pojď, tady můžeš flanknout. Pojď? Jo. Ne, tak. Let's go. Děkuji. Tuto brokovice dává docela na dálku. A budu asi tady? Já taky mám teďka, mě docela přijde v pohodě. Mně přijde, a Arke, když mě... Dám brokovnici, když mě vidíš tady na střeše? Ty zase máš tady. Ty vole, Máš ho? Jo, mám. Tady běží. Dole, běží. Ano, ten teďka vybíhá. Takže rkedíček. Ty máš zase to DMR, ko mě je zle. Jsou tady kluci, jo? Tady jsou. Ale proti tomu nikdo nic neudělá. Kdeže jsou? Jo, na oranžově. Klidně leďte kluci. Ať tam nejsou. Já byla do pěšky. Já u sebe, já tam letím. To není dobrý moc retikl na dálku úplně, možná čtyřku jsem se tam, ne, čtyřka ne. Dostal trošku, snipí z okna dole? Cílí mě, jo, trochu tady se s ním pohraju. Já na ně nevidím ze svého úhlu. Ani ničí ale no. A zničili hele. Hit. Jo, za tím barákem. Může downout. To je čtyř, to ty vole. Oooo, snipí mě. No, tam. Ještě tam je, koukra. Jednou kukrák. Já jsem na hit. Self revive se? Jo, tam Precision, na to. Mají tam Precision, utíká jo, nebo jsou v baráku. A tady v tom baráku jsem naknul typka. No, tam jsem to za tím barákem. Oni tady jsou všichni. Knock, a hodně. Ne, on tady další. Tam čupká v rohu. Počkej, my jsme tady všichni? Ne. Před náma jsou, před náma, viděl jsem tam něco. Už nestřílej. A už střílí, no. Nemáme to auto. Kde jsou ty vole? Jo, on je tady až. Má snipu? Já snipím, no, vidím, že mě to. A dostal trošku do shieldu, ale já s tou XM4 nic neudělám, kámo. Crack? Je crack, tam se tam běhá. Crack? Mrtvej. Joe Mlisa. Jde nahoře. Ano. Jde nahoře. Ale střílí ho někde z hangáru. Ano. Tamhle to možná, ten zadníš. A tamhle jsou. Ne, ze střechy, to ty ze střechy, no. Musíme přeběhnout. A ty vole, on je v tom první možná. Musíme ho vypnout. Myslíš první hangár? Jo, ale to se možná zdálo. Stříleli ho z červený. Jak spingnul ten barák. Na ten stožár. Tam tu střechu se tam nikde nevidím, ani okno. Ta heli by se hodila upřímně. To no, to je tam defaultně nikdo neznal, ne? Jardo, zítra je nová sezóna až. Já dostávám asi čárna. Je dole. Ty vole, co dává? Má to pingvin. Je ty na opnu, je skoro crack. Nevidím ho. Můžeš. Ty vole, má docela movement. Tady. Dead. Mě to vůbec nemarkoval, jsem zmarkl. Já jsem ho neměl pushovat, když jsem neměl shieldy. Někdo dostal ze zad, mi přišlo. Jakože se do portu. No, nějak tak, prostě ten směr, no. Střelba, prostě tady, ze střechy. Knock, na zelený v tom výklenku. Je to Rambo. Rambo, Jumbo? A potom ze směru ještě z policajtky, jakoby směr. Ne, přímo tam dať asi, ale... má tam Rose na zelený, na střeše, na druhé straně střechy. A vyčuhuje. Tyhle. Takže on... Někdo snipí směr Superstore. Jo. Jako tebe? Ne, mě ne. Jeho. Nevidím. To možná ještě down dál. Zas na zelený. Tak jdem. Jsou tam tři na zelený byli teda a jeden je dead úplně a jeden knock. Já nevím, jestli to přeběhnem, pozor na ten Superstore. No. Pozor na záda, kluci. Dobrý. Nic. Jdem teda tu zelenou, jo? Jo, abych šel tenhle barák možná. Nebo můžeme rovnou tu zelenou. Jo, Dead Silence a jsou tam dva, no. Jeden je úplně dead. Můžu hodit tam ještě nahoru klidně. A jedno jsem nokal, to je zbytečný. My víme, že tam jsou. Akorát tam zbraně na dálku. A to slyším? Kroky? Možná ta místnost? Jo. Dál se stáhnou, kámo. Jo, jeden hodí. Stun. Jdu nahoru, jdu horem, počkejte chvilku. Crack, Rambo. Výborně. Jeden crack. A kde je druhý? Ty místnosti. Ty vole. Výborně. To je... Jsou Cold War, oni mají jiný patch notes. No tu korunku bych tam nechtěl dozadu teda. No, ale co? Oni jdou v autě. Já můžu. Průhledný autě a helina. Jeď. On se zvedá. Sniper. Torná mapa. Crack. Pát, kde mě? Jo, můžem. Pasám tam cluster. Má tam i precision. Jdu nahoru. Na schodech. Kreklej. Na schodech, nahoru jsem. Ne, on mě čekal, kámo. Viděl mě. Už úplně nahoře? Jo, jsem. Nahoře, no. Já jsem ho zabil. Mám tu precision. Down další, ale jenom down. Si můžeš k nám. Já jsem u vás. Jo, Arcade, sorry. Já myslím Arcada. Nevím, kde je třetí. Pídí stan, jo, storage, tady letec ve vzduchu nad storagem, jo? Takhle nade mnou. Čekal, zkusím vzít. Mám tu věci. OK, já ho zkusím. Nahoře? Pojď. Ze storage, jo, macha. Ať nedostaneš. Má snipu, pozor. Kraklej ten letec, dropí přímo k někde. Na beznici, nebo spolu. Já tady chodí, ne? Když nás také. Dead. Jsem tam poslal toho zombíka. Jo, tohle je ten. Deady. Jsem storage. 30 metrů nalevo, tady dole, tady někde 30 metrů. Nebo letec? Myslím, že... Ne, běhat. 14 metrů, tady dole. Bude dole, úplně dole, podle mě. Let's go. Jasný, ale můžeme zaběhnout potom ze zora dolů, no. Nevím, precision pozor. Mám taky jeden, když tak? Jo, taky no. Já mám jenom detailent. Já mám tady střílet, já nebudu střílet. Nestřílejte, nemá to smysl. Nevím. Před náma padá i loadout. Pozor, ať nejsou dole. A tam dropuje týpek. To je on, ježišmarja. Vidím tam velký hovno, teda. Já doufám, že tam někdo jde dozad. Musím si pohlídat záda. Já jsem zatím jako, když to řeknu, vaše záda. To ano. Píš zprava, no, mě už něco. Zleva už na něj nepřijde. Doufám v to. Ale ještě koukám na naši pravou les a mám munition, dávám munition, ať mám tam. Tam nakupovali, jo? Ne, mě strašně bejtí, to je hlič jak padá. To vždycky jak vypadá, když dá se někdo rychle jako padá, prostě dropovat pek. Bude muset dolů? Bude muset dolů, kluci. Jo. To ty modrý, jo? Tam budou na těch barácích určitě. Dva loadouty. Já bych si vzal, že jo? Mám perky. Ty nemáš perky? Jsem chcípl, ne? Jo, tak můžeš to zkusit, no. Tak, když tak mě lehce pokryjte. Střílí se tam mezi sebou u té modrý, poblíž té modrý. Jo, já si snipu brát nebudu. Mě vidí, já nemám ghosta. Já si ghosta vezmu, jo? Počkej, Arcade, já si ghosta vezmu. Jo. Nakoukám. Já jsem měl dokonce i ghosta asi. Ano, asi bude, říkám. Nepůjdeme blíž k těm barákům. Vpravo, já bych počkal možná ještě chvilku. Tam bude zóna, počkáme chci chvilku. Pozor na záda. A vyšší? Tak nic. Kupovali? Tak bych šel tenhle house před náma zelený. Jo. Ale tam už... Krekl, jo. Napravo, na té lajvce. On se šel schovat. Viděl jsem jednoho. Ty vůbec nedělal, kdy už někdo běval snad, ne? To je ta helina. Nic. Ty zprava furt stříle, no. Jako no, já jsem si možná měl vzít taky, no, na blízko. Já přemýšlím, jestli... Já rozbiju okno. Hele. A ona tam? Tam jsou. Co je vpravo? Jo, vpravo, baráku taky. Já do tady tu budovu, jo, kluci. Jo. Mám to týpka. Tady je fokně. Ty vole, instaví mas do piče. Nevím kde. Je vpravo asi. Nice, díky ty vole. Bacha, snipy po nás. Nevím vůbec odkud. Beru si selfko. Super. Jo. Měli bychom být rozdělený, já mám selfko. Kluci, půjdete do té budovy, na druhou stranu. Jak říkám, mám selfko, takže když chcípnu, nebo když mě downu, tak... Já dám sem Claymore alespoň. Mě vypnu... Tady je? Nalevo, u těch baráků, on tam jdou. Jdu na okno. Co zpravat? Na okno zprava. Bacha na ty záda, jo? Tady ty. Jdu za váma, kluci, jo? No, tak ty to možná mají dobrý, jo, typci. Taký překvápko, co oni pro co plně máme. Je tady na kost? Jo, co tady no. To za to budkou. Dva, jeden je vevnitř, druhý je za. Jež. Počkej chvilku. Tady jak je ta budka. Dá se neotvídej, jestli chceš to. Necháme přijít. Je skoro crack. Stanu. Jeden stan, crack, jsem jedno. Šílil se? Ne, nepušuj to. Spotter Grenade, jo, vidíte? Jo, já šílil se, kluci. Já nemám tady na blízko. Co pak? Dole. Padla. Běžem k ty poce, rychle. Mám durabilní masku, běžím záda, jo? Já si umřu. Možná. Poslal jsem ten. Crack. Majno. Jeden noklej dodělaný, já nemám shieldy už. Jdám? Vůbec ne. Mrtvej. Hotovo. O man, ještě že jsem měl tu durabilní masku. Já jsem išel záda, víš? Já díky, ještě že jsi zachránil Arcade, jinak byste tam umřeli, já jsem měl tu brokovnici a ty vole, mám, jsem se snažil, GG.